Zatímco na sokolovském městském hřbitově probíhají přípravy na nejdůležitější období dušiček, město finišuje se záměrem spuštění první části velkého projektu revitalizace celého areálu. Tak ten hluk, který se tady teď děje, samozřejmě z důvodu, že se nám blíží dušičky a my chceme, aby hřbitov samozřejmě byl na to připraven, byl uklizen, ale nicméně nás čekají velké změny, čeká nás revitalizace prostoru sokolovského hřbitova. Ten důvod je jednoduchý, prostě chybí nám místa na ukládání nebožtíků, chybí nám urnové hroby, chybí nám rakové hroby a proto vlastně od příštího roku chceme začít s tou první fází, která bude samozřejmě poměrně významná, tím, že vlastně v této části, kde se nacházíme, by mělo dojít ke kácení dřevin. K tomu bych chtěl říct, ale že máme provedený dendrologický průzkum a prostě ty dřeviny nejsou v dobré kondici. Projekt umožní lépe situovat jednotlivé části dotčeného území a počítá se také s náhradní výsadbou dřevin. Chtěli bychom tady vybudovat 618 urnových hrobů, 160 kolumbárií a samozřejmě počítáme i s rakovými hroby, který bych tady měl být 51. To je ta první část. Podstatné je asi říct, aby to občané věděli, že to kácení, já vím, že to je citlivá záležitost, jsme na hřbitově, kde máme své rodiny, máme tady naše přátele, začne někdy v lednu a následně potom budeme pokračovat právě v té výstavbě, o které jsem hovořil. Kromě zmíněného rozšíření možností pro ukládání ostatků se plánuje i obnova cestních sítí. A určitě si zaslouží naší pozornost místo, které je významné v části hřbitova, které vlastně se nachází za zdí, kde máme pochované ženy z koncentračního tábora ve Svatavě, které zemřely při pochodu smrti nebo v samotném táboře. Takže i tady chceme vybudovat novou bránu, chceme tady zvýraznit hrobová místa. Já si myslím, že to místo si to zaslouží. Celý projekt obsahuje také obnovu dřevin ve starší části hřbitova a v budoucnu řešení parkování poblíž areálu.